Čau, pojďte se podívat, jak jsem jedla na dovolený. Bylo tam úplně neuvěřitelné jídlo, takže jsem se vůbec nehlídala. No, to uvidíte na konci, no. Na snídani jsme jezdili na druhý konec ostrova. Byla to hrozná dálka, jo, bylo to asi 6 minut na kole. Málem jsem si jela z mola, když jsem viděla žraloka, ale hlavně, že video mám. Dostala jsem brutální výsměch za to, jak se natáčím. No, nedivím se. Je to fakt trapas se natáčet před těma lidma, já vím, ale já nemám na výběr, je to moje práce. Takže pojďme radši už k tomu jídlu. Snědla jsem tenhle mega talíř s ovocem, potom avokádový toast, matcha latte, myslím, že ještě čaj. A no, to už asi všechno. Jak tam všechno roste čerství, tak to se vůbec nedá porovnat s ovocem, co máme doma. Ale tak jsem se narvala, že jsem měla břicho snad jak v 5. měsíci těhotenství. Měla jsem docela problém se z té židle zvednout, takže jsem tam seděla ještě docela dlouho. Šla jsem si lehnout k bazénu, aby mi slehlo a teda trvalo to díl než obvykle. Když zmizelo nafouklý břicho, tak jsem vyrazila do fitka, protože venku bylo fakt brutální vedro. A protože už tady přes minutu mluvím jenom o snídani, tak budeme radši pokračovat až zítra, ať se necítím tak blbě. V 6 večer vám sem hodím další video. Tak pa!